Ale tomu. Tak to bys byla. Byla to nějaký týdny. To je hodně toho, ty vole. To je hodně. To je hodně. Budeme vazit dlouho. Mohl se. Ty vole. Ty vole, mám ti tam chrstnout, nebo jak? No? Tak jo. Já to chci vidět, ty vole. Nebo... Víš teda, jak to udělá? Tady. Dělej, jo. Král, nejvíc tohle, bo. Král, tam spadla ta syrka. Jsem se lajk. Ty vole, to hře, bo.